a Manon Sarpoáno, elitní ženy společně s ženami kategorie do 23 let, se vydávají už po 30. v rámci českého mountainbikingu do bojů o titul mistryně republiky. A také juniorky se v tuto chvíli vydávají na trať 15 bojnic. A v tuto chvíli přesně nevědí do startu, co se týče kanetek. A po elitních ženách a juniorkách se na trať vydávají také kanetky. Takže je čeká to velmi krutké a skoro stoupání. A potom dva plnohodnotné okruhy tady v Peci pod Sněžkou. Tuto chvíli je jako při prvním závodě, tak i při druhé. A zároveň na mistrovství republiky, dámy a pánové, mistryně České republiky, Simona Spěšná z týmu MS Bike Academy Racing. Ve věce 4 a tuším, že to bude velká radost tým CP a Eliška Hanáková. Druhé místo, píce mistryně republiky. Za pár chvíl bronzová medaile mistrovství České republiky mezi karetkami pro startovní číslo 516. Kateřina Hladíková, Ivar CS Auto Team. Už není ani síla se radovat, dala do toho úplně všechno. Ale je to medaile z mistrovství republiky, která stejně tak, jako její včerejší štafetový parťák Jan Sáska získá mistrovský double. Po včerejším triumfu v elitních štafetách získá tato oranžová slečna také juniorský republikový titul. Je to tak, otáčí se do druhé pozice, ale už neví, že ji nikdo neporazí. Dámy a pánové, juniorská mistryně republiky Aneta Novotná a Rastra Cycling Team. Aneta Novotná vítězí časem 56 minut a 54 vteřin a po včerejší titulu ve štafetách získává dnes i svůj individuální juniorský titul. Velká gratulace Anetě Novotné k mistrovskému dublu. Budeme samozřejmě vyhlížet také její soupeřky na mezičase. Byla druhá 701 Adela Holubová, která to udržela a získává stříbrnou medaili z republikového šampionátu. Adela Holubová je tedy druhá a je více mistryně republiky mezi juniorkami. Takže v týmu Pola BBM CZ určitě budou mít radost. A my budeme vyhlížet také třetí juniorku. Lucie dostávala okolo zpět na 12. příčce, nečítá. Startovní číslo 705 a Sky Express CZ tuho tým Kolín Karolina Petrníková. Bronzová medaile, velká gratulace. Mistryní je tady Jarsanská, mistrovský hat-trick. Rok 2018, přesně v téhle rovince, Peci pod Sněžkou. V roce 2019 v Linčku a opět Peci pod Sněžkou po třetí řadě elitní. Jo, Jitka Šamelická! Cap System, to je sama Tereza, tak to skvělý výsledek nečeká. Domácí Sky Express CZ Tuchoty Kolína Tereza Paruška! Velká, velká radost, Pushbikers, XC Team, poslední stoupání, Karla Štěpánová si plácá se svými fanoušky a za pár chvil získává další do své bohaté sbírky medailí z mistrovských závodů. Karla Štěpánová, druhá elitní žena dnešního dne. Třetí místo absolutně, další skvělý výkon Karly Štěpánové. Budeme samozřejmě vyhlížet další pořadí. Premiéře na mistrovském závodě elitní kategorii, poprvé, kdy Jana nebo
23, ale tady je a bere bronzovou medaili. Jana Čečíkarová, Liv Mistral Cycling. Pokud se nám od chvíle posledního mezičasu nic nezměnilo, tak za pár chvíli vidíme žlutý dres, je to tak, Tereza Sásková, Rally Specialized, páté místo absolutně a stříbro kategorie do 23 let, Tereza Sásková. Mistrovství České republiky. Vypadá to na žlutý dres, to znamená Tomáš Paprstka, pravděpodobně v čele. V dresu stáje Express.cz Kolín, Ondra Cink na druhé pozici, Martin Stošek aktuálně třetí. Čtvrtá příčka Jan Škarnicl, pátý Lukáš Kobes. Na šesté příčce Matěj Průdek. A také jeden z dvojice Etiku. Reichardt a nebo Rauchfuss, těžko říct takhle na dálku. Každopádně všichni papíroví favorité jedou v čele. A zvládli zaváděcí část, tam se nám to teď lehce zašpuntovalo chybou jednoho ze závodníků a v té pravotočivé 180. A borci tam nabrali pár vteřin ztráty, které teď budou samozřejmě stíhat. Přes drop, samozřejmě, v elitě to je povinnost, žádná chicken way. Žádná kuřecí stezka, pěkně napřímo. Skákali to i kadeti a kadetky. Třetí příčka a Lukáš Kobes po prvním kole. Ztráta 24,5 vteřiny, Škarna nečekaně rychle v prvním kole. Jan Škarnicl na čtvrté příčce, Jan Vaslu pátý, Rauchfuss šestý, Paprstka sedmý, Průdek osmý. To je ta elitní osmička, kterou jsme v podstatě očekávali, že pojede na předních příčkách. Samý Rouš na deváté příčce, Jan Reichardt uzavírá top desítku se ztrátou 54 sekund. Pojď. A máme odstartováno, dámy a pánové! A zašpuntováno a hned se padá v úvodních metrech 81. Kadetů se vydává do souboje o titul mistra České republiky v roce 2020. Po těch drobných nepříjemnostech a lehkých zaseknutí některých závodníků už kompletní závodníků. A už i mástři, neboli veteráni na 30 let se vydávají na trať. To startovní pole není tak početné, jako tomu bylo u kadetů. Tady pouze 19 bikerů, ale známá jména z historie českého mountainbike, co se týče kategorie expertů. 19 bikerů v kategorii expert, stejně tak, jako tomu bylo v mástři. Po 50 minutách a 45 vteřinách vítězí a získává titul mistra České republiky mezi kadety. Krásná práce a panu Jíza. Pokračují dál. Štěpí, jde. Kategorii kadetů
historika za republikové šampion. Který jede pouhé 2 sekundy za Martinem Boženílkem. To je pozice číslo 6 a modrý, světle modrý dres týmu Bike Nové Město na Moravě. Přesná ztráta Filipa Konečného na lídra závodu Jana Sásku je 1 minuta a 30 sekund. Dální nástupem přes 1 minutu nový mistr České republiky kategorie junior s týmu Rouby Specialist Jan Sáska! A Honza Sáska získává republikový double, protože už včera se svým týmem získal titul mistrů republiky ve štafetách a teď přidává svůj první mistrovský juniorský titul. Velká gratulace za úžasný výkon Janu Sáskovi. Bajkeři, který přijeli okolo zpět, doležel štidl a věneček už také končí a my budeme vyhlížet víc mistra České republiky. A vypadá to, dámy a pánové, že více mistra už máme tady. Je to ten domácí žluto-černý dres, Stáje Express CZ tu v okolí, startovní číslo 23 a druhé místo mistrovství republiky, titul vicemistra a Daniel Živák. Tady se samozřejmě sprintuje, to není souboj o bronz, ale o poti. Do českého poháru za 41. a 42. příčku. Uva Vása, čest, Vír, Horáček, krásná práce, díky za to, kluci. No a teď, kdo bude brát bronzovou medaili? Bude to Václav Veverka z kooperativy, anebo ještě Šulc mobilizuje síly? Nakonec je to zelený dres týmu KC Kooperativa a bronzová medaile republikového šampionátu. Václav Veverka se ztrátou 1 minuty a 35 sekund. Podobná jízda a medaile mistrovství republiky, konkrétně medaile bronzová. Čtvrtá příčka, boj do poslední chvíle, ale pro Davida určitě velká osobní prohra. Čtvrté místo David Šulc, páté místo Martin Boženílek, který také bojoval v poslední chvíle parádní za toto mladíka stáje. Head pro bronzu, letos stříbro, Cyclostar Trek Mercedes-Benz Praha. A vícemistr České republiky Jan Škarnico! Skvělá jízda! Nakonec 44 vteřin ztrápí Jana Škarnica. Na druhém místě opakuje medailový úspěch. Maratonský mistr, cross-countryový bronzový medailista. Dámy a pánové, třetí nejrychlejší český biker. Bronzový medailista v mistrovství republiky. Barva stáří Česká Klingorze, Martin Stošek. Krásná bitva Martina Stoška s Janem Škarnicem v průběhu celého závodu. Úžasná jízda a gratulace k bronzu, ale i tento muž si zaslouží velký aplaus, protože bojoval do posledního kola. Nakonec na velmi neoblíbená čtvrtá příčka pro závodníka Stáje Krušbajkers NC. Honza Pastel, čtvrtý nejrychlejší český biker. Ztráta na
Ondru Cvrka nakonec 2 minuty a muž elite a muži do 23 na 5. místě z týmu Athletic Sport Cycling Marek Rauchus. Místo 4. Pushbikers XC Team a Jan Vastl. Nebyla ta dekána. Místo 3. Future Cycling Norway a Martin Stošek. Místo 2. Cyklo Star Trek Mercedes od Praha Aleš Karcelo. A vítězem druhého závodu českého poháru se stává jezdec týmu Cross Racing Ondřej Cink. Kde jsou? Závodnici českého poháru po dvou odjetých závodech. Nejrychlejší žen v dnešní době. A nyní už mistrovství České republiky roku 2020 kategorie elite muži. Místo 3. z týmu Future Cycling Norway, Martin Stošek. Nic, nejsa. Jdu. Vy to už nechodíš mi. Místo 2. více republiky z týmu Cyclostar Trek Mercedes-Benz Praha, Jan Škarnico. Místo 1. mistr České republiky z týmu Cross Racing, Ondřej Cink. Prezident Českého svazu cyklistiky Petr Marek přichází s mistrovským roku 2020. Martin Stošek, Jan Škarnico a mistr republiky Ondřej Cink. Mistrovství České republiky kategorie ženy elite. Třetí místo. Team Liv Mistral Cycling a Jana Čičinkarová.
vícemistryně České republiky z týmu Pushbiker Sexy, Karla Štěpánová. A mistryně České republiky z týmu DAP System Colofix MTB Racing, Jitka Čábelická. Nejrychlejší elitní ženy roku 2020. Jana Čečínkarová, Karla Štěpánová a mistryně Jitka Čábelická. Mistrovství České republiky kategorie muži do 23 let. Třetí místo. Tým Amenity Extrém Sport a David Bartek. Místo druhé z týmu Rouvy Specialized Jaromír Skála. A dnešní vítěz a mistr republiky kategorie do 23 let z týmu Rouvy Specialized Samuel Jirouš. Tři nejrychlejší muži do 23 let ročníku 2020. David Bartek, Jaromír Skála a mistr Samuel Jirouš. Mistrovství České republiky kategorie ženy do 23 let. Místo třetí z týmu Česká spořitelná kolej. Tereza Neumannová. Místo druhé tým Rouvy Specialized a Tereza Sásková. Konečně místo první a mistryně České republiky z týmu Express CZ Tufo Kolín, Tereza Tvarůšková. Tereza Neumannová, Tereza Sásková a mistryně Tereza Tvarůšková. Mistrovství České republiky kategorie junioři. Místo třetí tým KC Kooperativa Jablonec nad Nisou a Václav Veverka. Místo druhé, Express CZ Tufo tým Kolín, Daniel Žbak. A místo první a mistr České republiky z týmu Rouvy Specialized, Jan Sáska. Jasný. Jsi tady ještě za hodou. Kácem Jirka třetí, Daniel
Flashback druhý a mistr Jan Sáska. Mistrovství České republiky roku 2020 kategorie juniorky. Místo třetí. Tým Express.cz Tufo Kolín a Karolína Bedrníková. Místo druhé. Tým Kola DBM.cz Adéla Holubová. A místo první titul mistryně republiky získává závodnice týmu Orastra Cycling Agneta Novotná. Mistrovství České republiky roku 2020 kategorie kadeti. Místo třetí tým Jaroslav Kulhavý Cycling a František Hojka. Místo druhé Kuka Praha a Ondřej Novotný. Mistr republiky z týmu KC Kooperativa Jablonec nad ní jsou Matyáš Pávek. Mistrovství republiky roku 2020 kategorie kadetky. Místo třetí z týmu Ivar CS Autor Kateřina Haníková. Místo druhé tým CT a Eliška Hanáková. Místo první a titul mistryně republiky získává závodnice týmu MS Bike Academy Racing Simona Spěšná. Tři nejrychlejší kadetky ročníku 2020. Kateřina Hladíková, Eliška Hanáková a mistryně Simona Spěšná. Mistrovství České republiky roku 2020 kategorie Masters. Místo třetí tým Rock Machine Cyclomax a František Žilák. Místo druhé, KL Sport Most, Pavel Linet.
místo první a titul mistra České republiky kategorie Masters získává jezdec týmu Eleven Black Hat Team Ondřej Zelený. Nejrychlejší mástři roku 2020 František Žilák, Pavel Linet a mistr Ondřej Zelený. A nyní vyhlášení výsledků druhého závodu českého poháru kategorie expert. Na třetím místě jezdec týmu Apache Luboš Trutnov, Petr Adámek. Místo druhé tým Nava Sport Velké Losiny, Robert Navařík. Závodu z týmu Moravec Petr Šich. Díky moc, pánové, velký dík všem předávajícím. Ještě jednou velká gratulace samozřejmě všem